Takže nazdar lidi, vítám vás já, alias Jerry a můj nejlepší kámoš Benza. Takže toto je naše úvodní video, je to úplně první video, které jsme v životě točili. Teď vám řekneme takové informace a tak a určitě budou i další videa. Takže první informace. Toto video je ze serveru Metin 2 Syndicate, je to privátní server. Kdyby někoho zajímalo, tak hrajeme na Červené říši, ale to asi není podstatné, že? Nesedíme u toho každý den, takže nemáme nějaké extra vysoké levely, věci, leštěné kameny a takové. Je to prostě normální výbava a tak. Tak, chceme říct, že videa budou taky za odměnu, nějaké bonusové eventy a tak, ale pouze za vaši dobrou podporu, aby jsme měli nějakou tu motivaci točit, že? Jinak... No, jinak naše pravé jména říkat nebudeme, prozradím pouze, že v této hře nebo ve videích si budeme říkat Jerry a Benza. Myslím, že ty jména nejsou pro vás až tak moc podstatná. Že? Pardon. No. Jelikož jsem teďka zakašlal, tak už určitě víte ten důvod, proč jsme se taky rozhodli točit. Jsme doma, jsme nemocní. Ale zase oba jsme si to moc dlouho přáli natáčet videa. Už se chystáme točit druhé video. To jedno máme, vlastně tady to je to první a druhé bude ještě dnes. Ale nevím, jestli se to tam ještě stihne uploadnout na ten YouTube, protože dneska je u nás hrozně pomalý internet. Jinak... Opět, to není pravda. Jinak videa by mohly být tak jednou týdně, no to možná víckrát dne, to už je za jeden den máme 2 videa, ale mohly by být každý den teoreticky, pokud nám nebudou docházet nápady, ale samozřejmě budeme moc vděční za každý nápad. Jinak prozradím druhé video, které dnes natočíme, nevím, jestli se teda objeví na YouTube ještě, tak bude expení Benzy v pavoučím vězení nebo jeskyni. Nevíš, co to bylo? Teď jsem to úplně zapomněl. No, pavoučí vězení, ale ne v jedničce, ale ve dvojce, aby už neměl tady ten oblek +7, že, nebo plus kolik. Jo, no, protože mě okradli a já jsem si od něj půjčil věci, že, a díky něho vlastně, takže potlesk a moc ti děkuju. Díky mého kámoše Benzi jsem se dokázal dostat zpátky, jinak kouzla zatím mám pouze 1 euro, jinak mi stačí G, protože teďka jsem investoval hodně do výbavičky a investoval se do kamenné ochrany, do tady tohohle BSK. Vyšlo hnedka na první pokus. A akorát mě štvou ty bonusy, protože jsem se to snažil asi 30krát protočit, což si dokážete představit, že to jsou veliké peníze. Ale nějak mi to nevyšlo. Takže já myslím, že tady taková ta menší úvodní informačka stačí. Zbytek se budete samozřejmě dozvídat v průběhu.
Nezapomeňte na naši facebookovou stránku, která bude pod videem, jo? Takže díky za vaši sledovanost, loučíme se s vámi Jerry a takže mějte se, jo? Dobře, zdar.